razy mało dali. Thank you.
Martino. Ne, já už nejdu dál. Pani Pouštní. Nejdu, mě se tady líbí. Mě tež. Mě taky. Oni tady máš víc. Je to teplý? Studený. To bude dobrý. Krásný. Zelené, ale to je krásný. To je krásný. Nádherný. To já vím. To je zelené. Jo, to je tak příjemný, že si tady dále pohlednou. Až jedinu splavem, musím si to hodně zdu hned. Proč to nemám taky tak, odčepu kůžu a jdu. Převlíkání, přezlouvání. To je moře, nevím tam. Nevím tam. V jedině Sali. Thank you.